Chebu stojí za návštěvu i městská knihovna, a to nejen díky svému bohatému knižnímu fondu. Je to totiž překrásná secesní budova, postavená v letech 1909 až 1910 a slavnostně uvedená do provozu v roce 1911, čili teď právě slavila 105. výročí podle projektu teplického architekta von Lohse. Byla postavena z odkazu chebského patriota, majitele chebských strojírenských radního a také alpinisty Dominika Kreuzingera, který se narodil tady v Chebu v roce 1856 a zemřel v italském Arku v roce 1903. Je krásné, že i tady na pomezí, kde se často děly věci barbarské, krvavé, to soužití Čechů a Němců vydalo takový hezký a kulturní plod. Spisovatel, který je u nás poprvé a jehož díla samozřejmě v knihovně máme, můžete si je prohlédnout, které si můžete samozřejmě pak i půjčit, tam na těch zadních stolech. Kromě pana Dvořáka vítám ještě pana Josefa Pepsona Snědivého. Po besedě v městské knihovně jsme se vydali do nočních ulic Chebu, aby jsme si užili jeho tajemné atmosféry. Myslím si, že se nacházíme na velice zajímavém místě. Je to Františkánské náměstí a vidíme tu něco, co není úplně obvyklé. Na jedné straně klášter mužský, to byli minorité, kteří sem přišli v roce 1247 a mají tu krásný kostel Zvěstování Panny Marie. A naproti jejich ženská větev, klarisky, s kostelem svaté Kláry, který postavil slavný Krištof Dinsenhofer. Takže to měli přes ulici. Ten kostel Klarisek tady v roce 1285 byl vysvěcen za účastky dokonce Rudolfa I. Habsburského císaře, kterého my známe jako vítěze nad Přemyslem Otakarem II. Na Moravském poli. Měli to přes sebe, pravda, klarisky jsou skutečně ženskou větví řádu minoritů, ale zřejmě to spojení nebylo tak úplně šťastné, protože se udává, že již v průběhu 15. století došlo k velkému poklesu morálky v obou klášterech a vyřešilo se to tím, že někdy kolem roku 1464 místo minoritů přišli františkáni, co by přísnější odnož tohoto řádu. No. Samozřejmě, že do dnešních dnů se nezachovaly oba konventy. Františkáni až do roku 1950, kdy byli vyhnáni státní bezpečností, klarisky, respektive ten areál klarisek byl odsvěcen a sloužil jako špejchar, jako sklad soli a také jako vězení, což nás vrací zase na ten loket, kde něco podobného. To souvislost, ale co ty strašidla? Ta strašidla tu jsou. Začnu možná něčím méně strašidelným. Tvrdí se, že tady v konventu klarisek byla jakási zničená nástropní malba, která se vždy zázračně obnovila, čili vlastně jakýsi opak té faustovské pověsti, ale zajímavější jsou za časného rána, což tedy zrovna není ta naše hodina, ambity tohoto minorického, později františkánského kláštera, kde prý se prochází tiše 5 mnichů, kteří údajně zahynuli v roce 1270 tady při požáru, jejich duše zde bloudí. Snad ještě nikdo neměl odvahu je oslovit, takže nevíme, jak by zareagovali. My ovšem taková ranní ptáčata nejsme, takže to budeme muset nechat na divácích. Ano, popojdeme jinak. Popojdeme dále. Takže naše bludná pouť nočními ulicemi Chebu nás zavedla až na Chebské náměstí. Pod zářící hodiny, ukazující nám, že je hodina pozdní, a které navíc září na věži radnice.
takže v tuto dobu zřejmě radní nebudou zasedat. No, oni tam už nezasedají dlouho. Sice je to skutečně barokní radnice na Chebském náměstí, ale dnes je tam známá proslulá galerie výtvarných umění Cheb, čili Gavu Cheb. A tam je jeden exponát, který skutečně rozjitřil mou pozornost. Je to mystická pieta Panny Marie Bolestné, která původně byla v dominikánském klášteře s kostelem svatého Václava, z čehož vidíme, že Cheb je mimo jiné i město církevních řádů, protože to je během krátké procházky už třetí církevní řád, o kterém hovoříme. A ta byla zvláštní tím, že ta tvář údajně vyzařovala tak obrovskou míru utrpení, že zdejší farníci nebyli vůbec schopni se na ní dívat. A nakonec požádali o to, aby ta tvář byla odřezána, což si myslím, že je poměrně velmi radikální řešení u svaté sošky, a nahrazena jakousi kašírovanou hmotou, která by nevyjadřovala takovou obrovskou míru bolesti. Ale co je zajímavé, a tady možná vy, co by odkrývač záhad, byste se později uplatnil, že nejen ta původní tvář, ale i ta nová, ta byla potom sněta při restaurování, se jaksi nezachovaly. Ta pieta je zřejmě tedy dnes bez tváře, což je takové až děsivé. A pak je ještě děsivá věc jedna, že podle městské kroniky Chebu v roce 1550 jakýsi neznámý mnich, zřejmě dominikán, to byli výborní kazatelé, uvedl svým kázáním dav do takového varu a extatického vzrušení před jakousi pietou, kdy se nabízí odpověď, že to byla přímo tato mystická gotická pieta, že to nakonec vyústilo až v ošklivý protižidovský pogrom. Takže umění může být někdy nebezpečné. A nejen umění, ale i vysoká politika, jak vidíme jak dále. To souvisí? Pojďme se podívat ke špaličku. Před blokem obchodních domů, nazývaných špalíček, se rozmachuje kyjem divý muž. Divý muž, to je zvláštní, ovšem má to svoji logiku, protože on je jakýmsi ochráncem města a možná zosobněním zdejších pohraničních hvozdů a divokých podzemních sil, které se projevují prýštícími minerálními vodami. Má v ruce zlacený kej a chrání městský znak. Na kašně stojí od roku 1728. Přicházíme ke kašně rytíře Rolanda, která stojí uprostřed náměstí před radnicí a od roku 1591 je ozdobena sochou rytíře Rolanda, který symbolizoval trhová práva říšských měst. Chebský lid mu říkal Vasto. Originál sochy je v Mazhausu Chebského muzea, zatímco kašnu zdobí pískovcová kopie od akademického sochaře Živného z roku 1985. Nás zavedly naše kroky nočním chvem teď. Teď nás zavedly na osudné místo před dům, v němž vyvrcholila noc, krvavá chebská noc plná vraždění. Ano, nacházíme se totiž před Pachelbelským domem. Tento dům ze 14. století nesl jméno po Alexandru Pachelbelovi, chebském měšťanovi, který jakožto nekatolík v roce 1629 emigroval při rekatolizaci. Poté ten dům propadl městu, byl pronajat jakémusi Hergeselovi, což byl asi nějaký chebský měšťan, a ten ho používal jako ubytování pro vzácné hosty. No. Jeden takový host zde ovšem svůj život dokonal. Albrecht Schwarzstein. O tom si asi řekneme více i na Chebském hradě. Jenom dodám, že Johannes Kepler, který dělal, jak známo, Albrechtu z Waldsteina, horoskopy, tak údajně předpověděl datum jeho smrti, ale odmítl mu to říct. Je to ovšem spekulativní, protože víme, že Kepler už tou dobou sám nežil. Možná to je jenom básnická licence některého z pozdějších autorů.